Mám pro vás něco zcela výjimečného. Jsme v krásné vilové čtvrti pod Třebešínem a právě zde se nachází byt o celkové ploše 105 metrů, garáží, dvěmi loďemi a velkým obývákem. Z okna můžete vidět vilu, kde bydlel František Filipovský a málo kdo ví, že hned za rohem měl v 80. letech vilu Karel Gott. To vše kousek od metra Želivského. Tak pojďte na prohlídku.